Tak, já vás zdravím, přátelé. Dostal jsem podnět, abych opět vytáhl na světlo světa projekt Váza, aby jsme nakreslili nějakou vázu, tentokrát trošičku jinak. Prostě vázu, na který budou ty žebra, který jsme kreslili v posledním videu, a tentokrát nakreslený jinak. Budou kopírovat tvar té vázy a budou v podstatě jakoby skroucený, budou kolem, nebudou kolmo, ale budou pod určitým úhlem. Jak to udělat? Přiznám se, já jsem to dneska kreslil poprvé, ale protože o to je zájem, tak to ukážu, jak to kreslím. A rozdělím to asi do 2, možná do 3 videí, protože ukážu, co se s tím dá ještě potom dělat za další fičury. Nicméně ten základ si ukážeme teďkon a v dalším videu potom to budeme ještě rozvíjet. V videích uvidím, kolik jich bude. Jo? Tak, tu vázu dneska budeme kreslit, začneme trošičku jinak, než tu původní, kterou jsme kreslili kdysi. Začnu tentokrát zpředu, ne ze zhora, i když je to svým způsobem samozřejmě jedno, ale uvidíme, co nám z toho vyleze. Tak, uděláme si skicu a jako první použijeme obdélník. Obdélník na 2 body. Výška vázy bude 120 mm, takže kolmý rozměr je jasný, ten druhý dáme trošičku větší, dáme 120 mm, ano, 144, to bude bohatě stačit. Jo? Tak, teď si uděláme to samotné tělo vázy, takže 2 body. Ano, nadefinujeme jim rozměr, mezi tímto bodem a tímto bude 30 mm. Tyhle ty funkce už jsme si vysvětlovali, já to nebudu vysvětlovat znova, myslím si, že to je zbytečný. A mezi tímto bodem a tímto bodem bude 35 mm. Jo? Použijeme křivku a dáme si nějaký tvar vázy, takový divoký, trošku. Nezapomeňte potom po dokončení té křivky na ten bod klepnout 2krát, jo? Aby ta křivka byla modrá, ne zelená. Tak, vypneme si funkci křivka, trošičku si to ještě doladíme, ať to není takový sprzněný. Tak, dobrý. To by mohlo být. Teď tuhle křivku dáme odsadit o 3 mm. To bude síla stěny. Samozřejmě můžete použít sílu stěny jinou, jak uznáte za vhodný, nechám na vás. Jo? A druhá křivka, druhý odsazení bude 6 mm. To je v podstatě nám určuje výšku toho žebra od kraje té vázy. Jo? Tohle je ta stěna, tohle je kraj a tohle je výška toho žebra. Jo? Dáme OK. Teď si tady ještě dodělám jednu věc, a to, že dotáhnu ty kraje vlastně až na tu horní hranu. Budeme to potřebovat. Jo? To je jeden. Já vím, že jsem přetáhl, to stejně budeme postříhávat, jako stejně taky dole. A druhý. Jo? Tak. Další linku, kterou si musím nakreslit, je dno samotný. Jo? Takže opět dáme, protože jsme dávali sílu stěny 3 mm, dno dáme taky 3 mm. Nadefinujeme mu samozřejmě parametr, výšku, takže 3 mm. Ano, tak. Vezmeme si nůžky, ostříhneme tyhle 2 camfoury, co tady jsou. Stejně tak můžeme ostříhnout tyhle a můžeme vystříhnout
tyhle comfoury z toho. Jo? Tak, tím máme nadefinováno a můžeme dát dokončit. Teď použijeme funkci revolve a funkci revolve použijeme na tyhle ty dvě části. Jo? Protože tohle je vnitřek té vázy, tohle je stěna, ale v tom vnitřku my potom ještě budeme mít ty žebra, který stejně budeme muset vykuchat, takže teď nebudeme dělat samotné tělo vázy, ale uděláme to komplet a vykuchání použijeme potom. Nebo vydlabání toho vnitřku. Sorry, se vyjadřuji jak Tatar. Takže extrude, jedna část, druhá část, ne extrude, sorry, blbnu. Funkci revolve. Jedna část, druhá část, osa, použít osu, tak. Použijeme osu, máme vázu hotovou. Dáme OK. Že nám zmizela ta skice, nám teďko nevadí, stejně potom ještě budeme vyvolávat. Teď si dáme pohled zhora, protože na horní i spodní plochu potřebujeme dát skicu. Dáme skicu a použijeme funkci skicu a použijeme funkci drážka a drážka celá, ano. Drážka bude z tohoto, táhneme někam dopryč, dáme úhel 150. Já si to přepnu, to bude jednodušší napsat, než to trefovat. 150 a kousíky ještě vytáhneme navrch. Dejme tomu, dáme ten rozměr, ať to máme na budou stejný. Dáme 55, jo. 55 mm. Tak. A teď si nastavíme sílu té drážky a to dáme 3 mm. Ano. Dokončíme náčrt. Obrátíme si tu vázu a to samý uděláme teď s malinkou obměnou a to je ten úhel. Teď to nebudeme nastavovat žádnej. Dáme opět drážku. Ano. Říkali jsme 55 mm a silná bude 3 mm. Ano. Tak. To máme nastavený. Výborně. Dáme dokončit náčrt a teď použijeme funkci šablonování, neboli loft. Ano. A co budeme šablonovat? Budeme šablonovat tento objekt a tento. A teď pozor, protože by se nám tam vyřízla do toho díra, tak tady cut změníme na new body. Ano. A dáme OK. Jo. Teď máme vytvořený vlastně to žebro, který nám jde, vidíte, jde nám vlastně přes tu vázu a zkroucený. Jo, to, že tadyhle je úplně rovný, to neřešte, protože ono se tam křiví vlastně podle toho oblouku. Tak. Vyvoláme si první náčrt. Ano. Vybereme tu část toho obdélníku vlastně až za tím žebrem a dáme opět funkci revolve a opět podle této osy. OK. Skryjeme náčrt a vidíte, že už tady máme to samotné žebro. Jo. Teď na tom žebru můžeme udělat úpravy, to znamená, můžeme si tadyhle, říkali jsme 3 mm, musíme dát 3, dáme 3, OK. Ze spoda na tom žebru si dáme první zkosit, aby se nám to líp tisklo. Tak dáme 1, 2,
2 mm a na tu horní hranu tadyhle teprve dáme zaoblit. Dejme tomu 4, tak. Teď vybereme jednu hranu, druhou hranu, dáme zaoblit. Nedáme, to musíme udělat až potom. A my musíme vybrat ještě hlavně tuhle linku. Ne, zatím to necháme tak, nebudeme to teď dělat. To se omlouvám, trošku zmatek. Nicméně, já si to dám takhle zepředu. Teď si nechám vyvolat první náčrt. Použijeme opět funkci revolve. Zadáme tento objekt, že chceme revolvovat. A podle které osy? Podle této osy. Ano. Dáme OK. Tím nám vznikl, skryjeme si náčrt, vzniklo nám tam to žebro, už máme vydlabanou tu vázu, no a teď už postupujeme tradičně, jak jsme postupovali předtím, funkce pole, kruhové pole, vybrat těleso, ano, podle které osy, podle této, ta modrá, co tam je, a počet dáme 50, třeba. Jo. My jsme to mohli dát předtím ještě zakulatit, to je pravda, ty hrany. Tak. Takže. Mně se to vždycky kroutí, to je děs. Tak. Dáme funkci zaoblit, použijeme jednu, použijeme druhou, dáme 1 mm, OK, jo, máme zaobleno, no a teď už použijeme klasicky funkci revolve, nebo revolve, kruhové pole, ano, a jako poslední to spojíme všechno dohromady. Jo, vázu už máme hotovou, takže funkce kombinovat, cílové těleso je cílové těleso je toto těleso, další tělesa a to už opět si označíme celou tu vázu. Chvilku to trvá, než to přechroupe. Je jich tam hodně, moc se mu nechce. Tak, vybráno, dáme OK. Opět mu to chvilku trvá. Hotovo 20. Máme vázu hotovou. Jo? Takže máme takovouhle krásnou vázu. Tak jo, takže to je první část. Děkuji za pozornost a v další části si ukážeme trošičku něco jiného. Tak jo, zatím ahoj.